vás u nového videa Agario. Je tady se mnou Alex. Čus! A dneska zahrajeme Agario. Doufám, že budu líp slyšet než minule přes Speedrunners, to jsem úplně... Nevychytal? Strašný zvuk. No, máš jiný můj. No. Tak jdem na to. Na začátku. Tohle by bylo hnusný. A počkej, chceš, abych načkal klávesy? Ty jak jsem ho mohl sežrat? Stále na jednoho. No jo, Jimova jde po mně. Už se zvětšuju, už to bere, už se to fachá. Už si žer. O tak jako Polák nejsem. Cítíš seš celkem malej. No, teď to bylo. Jaký máš skoro? Zkusíme se dostat na žebříčky, pokud nějaký. To se děláš, ko. Já dobrý nejsem. European Union. Já vždycky dostávám range do Agaria. Takový moc rangeovní hra. By možná šlo, ale to bylo. Teď to sežral další dva. Když tam potom buď mikrofon. Tenhle ten je úplně na hovno. Jo no. Ale tady nemůžu mít zapojený dva mikrofony. Já vím, no. Ten, co používáš teď ty. No koby, no. Jo, to je to. No, to je světlo. Ono to fachá. Ty vole, že to je vypitý. A už mám 600. To kopni dolů. Semrkni dolů. Tím po tím. A já jsem si dělal to minulý video. 367. Já jsem úplně... A kurva. Nestřílej, nesmíš střílet. Když tak máš ještě druhou kouli, ale... No, ale tady to... Skutej si do toho, to nemůžu. A víš, když vystřelíš do toho, tak no, to je já se nesmím. Když vystřelíš do tohle, do toho zeleného, takový to bod ostatní. Počkej, nahoru, ty se nahoru. Rychle ke mně, spojit. Transformace, rychlá akce. Osavřetí. To Švédsko tě dá asi. Jo. Už ty jsem zase velký. Pojď sem! Tak tady to bylo ofou, sežer ho. Ten má ten... Počkej, zkus potom. Ne, já můžu zdržet. Je škoda, že když... Že, víš co, že tě moc teď lidi je spíš ještě ve škole. Ale to nevadí. Aha. A to tak chtělo by to bylo víc tady těch našich, no. Je to bylo prdel, ale... Protože když hraješ ve více lidech, tak je to hodně dobrý. 380. Zkus dát 500, jsi už hodně velký. Jsi na umístění nejseš. Nejsem hodně velký. Se půlí. Nevím, že se střílí mezerníkem, ale takový ty malinký. Vím, že se... Jak se snažil utíct? Ale já jsem nechtěl ani vystřelit teď. To asi tak mysleli. Ježiš, já se omlouvám, že tak strašně hůňám, jo. To je... No, jako by hrůza. Ne. Co jsem viděl, opravdu v minulém videu v těch Speedrunners jsem měl úplně na hovno. Jsem ráčkoval. Já se omlouvám, že i teď. Ty vole, hlavně nesmíš. No to si děláš prdel. Si nemyslím, že to je Google, ne. Tak to mi je jasný, že to není. To jsou takový face, no mě nesmí hajzl vystřelit. Já bych byl rád, že už je to spojilo. Už mě to spojuje. No a ty... Chtěl jsi něco, kamaráde? Sejmi ho. Ne, to nesejmu. Ne. Ty vole, no, tak... Jo. Tak se rozpůl, no to je lepší. Ne, to ne, protože mě, kdyby vystřelil po mě, tak ho stejně sežeru já. To by mě nesežral. Ale vím, že doplňu. Ale proč to by nikdo nic nedá? To chtěl do chatu. Vždycky se najde nějaký kámoš, ale já jsem to s ním to štěstí neměl. Víš, zkus někomu něco dát malinko, to jsem se dělal léčky. Ne, to nedám, jako můj nebudu dávat. Přestaň, ještě mi do toho. Pak jedu já, jasný. No, uvidím. Ale, IA toho. Ty vole, pojď sem, to je pěkná. To neměl dělat, tohle. Ale já ho nedohoním, to ten myslíš. Já ho nedohoním. Kdybych vystřelil, tak to žere mě, hele. Tak to žeru tohle. A jsem řitím. A jsem co to je to? No, to je rozdělený. To je rozdělený. No, ale je rozdělený. Tak to nedám. Tak to bude úplně. No, už se spojuje podle mě. Jo, už se spojuje. Ty vole, ne, po mě nechoď, děkuju. Co to je tady, to je pak? Jo, to je dobrý. Žluťásek já jedu. No, ten bych tě asi nedal, kdyby vystřelil teď.
Jakoby kdyby vystřelil. Voják je dobrý, voják, ten má. Ale já... Face Punch. The Boss. Jsou takový divný jména. Není tam napsáno Pokeball, že jsem to věděl, jako by byl. Ne, není. Ne, tak to není Pokeball, vypadalo to tak. Pojď, Pil. Ty jsi byl na co asi pamatuju, tak ty jsi byl na Pokémony, když jsi byl menší úplně Co? ujetej. No, tak jsme sbírali všichni. Sbírali, jo, já jsem chtěl nejmíň. Já měl Takový nejvíc. halaštos. Já jsem měl. Víš, nejvíc. co je zajímavý, že o Pokémonech padne vždycky řeč, jo. Chceš něco? Já jsem věděl, že se spojím. Já jsem už dala vědět, že se spojím, jakoby. Prej, chceš něco? Hele, Pokémon. Já to nemám. Ne, Martine, nech mě, vystřel klidně, pak je Jmenuji zvýšíš. se Martin, jo. Není porkabou. Boss. Ten boss mě nechce chytit ke mně, hajzl. Aha. Flo, pojď ke mně. Pil, jo, do Poláka. Hepl. Nebudu tady ty žlutý. No, jako žlutý. Martin nešel po mně. No, oni všichni jdete po sobě, to je... A já tu nemůžu projet nejspíš, že mě to nezmenčí. Ne, Flo. Sežer ho, budeš větší než ten... Ježiš, ten je vychcanej. On ti to... tak teď to... Jak se schovává, ne? Já Tam vím. nejede radši. Polák se zvyšuje. No do prdele. Jo, No, už je jdi to pro mě, ten. Martine. Jo, dej ho! Joj. To už ten... Jo, no. Tady ty ale zelený A jakoby... když někdo něco sežere, já chci taky. Pojď sem. Hop. Zas ten Martin. No to mi poser. Vylejš si. No jo, ale jestli vystřelí taky po mírný Jo, no. půlce. Což bude celkem... Potřebuji, aby Máš se... slunce 22, Jak to... což je No. celkem hodně. Ale nemáš... No to prčiš, tady jsou fajt jak kráva. Lucky, sežer ho. No já se budu snažit, ale to je docela jakoby hard. Pokud narazí na hranu, tak jsou úplně... Já se potřebuju spojit. Jo, on ti dál, tak mu dejte. Jenže ten nevíš, jak se dělá, co? Nevím, ani to jakoby nech... Ne! No, dává se to tím Včkem se dá. Dej mu, ať on ti dá taky. Ne, já se potřebuju nejde. Já se Uj. potřebuju spojit. Děkuju. No tak Orionu nedám. Takovej boss. Počkej, ne, a on ti... Jak ho cuca. Pojď ke mně, Flo, já jsem tvůj kamarád. Flo, pojď do Ultramana. Oběduj se, dej. Ten Martin jde po mě, ale my jsme tak stejný. Oni jsou stejný, no, on ti nemůže teď sežrat. Tu žlutou kouli chci sežrat. Jo, no, on ji nesežere. On je ještě dost velký. Malej teda. Tam nevystřel. Mně se No líbí. ty vole, shit. Zí tam. Ham. Zase ten Gogo. To je ten samej, ne? No ale Gogo jde teď po mně, jako. Je Ne. Pele, doufám, že tam je pak... Ne. Ne, Počkej, oni žere, on jde po mně, on jde po mě. Dej si Včkem a on se tím můžeš předat do jedné koly, když si budeš dát Včkem. Sám sobě. Včkem se střílí. Když si Počkej, teď mě nekecej mi na to, nebo já tě trefím. Dělej spojit. Nechte mi ho utíká. Jeď, koule blbá. Spoj se. Už se spojuje. Víš to? No, ale jestli zastavím, tak jde po mě koci, dělej. Dělej, teď si jich budu sát. Chceš něco, koci, já ti klidně dám. Počkej mi, jak to Zdravím od doga. Jo, tam je roh. Ham. Stav. Ty vole, 980, to je dobrý. Jo, no. Moment, když já pojedu, taky sežeru. Sevři tě asi. Dingleberries, tak o něj zdrhám. Co to je dingle? Nevím, ale vím, Dingle to je jako cinkej. ale vím, co je berries. Berries jsou... Ne! Já to vystřelím. Jo, vystřel. A teď si tou druhou koulí takhle zmáčkneš Včko a ono se by se směl do... No, děkuju, Nebo Alexi. taky ne. Jo, můžete se... Ne! A padej moc. Já tě trefím, Alexi. Ne? A čím? To myslím. Ovláčem na Xbox. Ne, tím dešníkem, co mám tady. Pojď ke mně, já tě chci sežrat, ty To vole. je víc akční. Ale kvůli tomu jsem zase mrňavej.
Twinkle, twinkle, little star. Vlastně já už nebudu radši zpívat, jo. To tě raději, nebo ti to bude brzo stát život. Ty vole, jdeš mi vystřelit do. Aspoň, že tak. Do mě! Dost tak mrňavej. Do něj. Jo, střílej! Do mě. On ti dal smajlík. To je smajlíku, ty do mě. To je Dčko. Smajlíku, dej mi, prosím. Ne, tady ten oni jsou přátelé. Dej spíš. Vun, toho nedám. Vystřel. Nebo mu dej, ať jste přátelé. Dej mu, ať jste přátelé. Nech to bejt prostě té chvilku. Jsi kamarádi. Ne, nechci, bude se mrňavý, ať to bolí. Právě, když mu dáš, tak on ti dá taky, že jo? Ne, pochybuju. Opa, jo jasně, ale spulí se. Já už zabil. Jo, ty chceš taky. Já bych to střihnul a zabil bych tě do prdele. Dingleberry, no tak to mi posede, já teda. Jo, respect you me, nigga. Co říkáš? Nevím, ale zdrhnul jsem, to je hlavní. Víš, že říkáš jako respektujte mě, nigy. Jo. Jak jsem toho nemyslel. Ty vole, jsem 4. Já vložím. Chtěl bych. Ne, středně to aspoň. Dělej di. Tady máš mikrofon a di. Tak, teď už se slyšíme líp, doufám teda. Ale až chcíte, že no tak zase já, takže jako. A jo, no. Ale jako mě jsem, to je možná můj rekord. Já si myslím, no. Kolik jsi měl? Ty vole, to je 918. To je dobrý. Sakra, bych tady neušpěl než tak, a jdem. Tak dělej. Pokračovat. Ne! Nech tam Ultraman. Ne! Alexi, než... No jo, furt hrát jako host. Dobře. Mě nemáš to prdnout. No, ne, běžte ode mě. Žeraj, mňamka. Je to mňamka. Takový nezvyk, tyjo, já jsem zvyk. Ne! Ježišmarja, Michala, či mě to vůbec škrtíš? Mašli! Já ty seš ty. Jsem to tady našel. Proboha, Ultraman, ne. Jak chci jich říkat? Jak ti mohu říkat? Škrtím. Nech mě! Škrtíš! Ty jeden. My jsme už škrtěmoc, nech mě! Nech mě, já chci taky vyhrát. Jaký mám skoro 44, jo, pane bože. Ne! No což, já se vám můžu Au! Au! Tak mi vybírej moje sluchátka, ty blbé. Ale koukej, co vím. Ale koukej, Alexi. Co to je? Prodlužovák. Ty vole. Myslíš, že už by to mohlo být? Já jsem mrknul. Počkej, já jsem mrknul. 13 minutek. Tak dám 15. Co? Já bych dal poslední hru. A počkej, že ty dal zpátky hrát jako host. Tak tohle bylo jen tak to bylo jako můj. Tohle neplatilo, já jsem koukal na ty, na časomíru. No, a za to bylo dost. A teď mi spadlo tohle, no ty vole, může to být ještě horší. Já už bych asi končil, ne? Ne, jako já to dám do 20. Jako. Já to dám do 20. No tak nebo kolik nám říká? 5 minut, tak dáme to... Jde do 15 minut. No tak asi jo. Jak Agaria už jakoby... Já tak chci chytat range, že byste mi pak šli jak řvu. Když já chytnu range, tak se to vyseru a vypnu to. Jo, Michal. To je prostě ten, když chytne range. Tak si mrtvý. Ve škole, já jsem mu byl šláp na nohu a byl jsem mrtvý. Nějaký někdo tady hučí. Au! Jď do prčic. Jak to? Ty vole, tady mi vždycky vyhledáš něco, co ani já už slovo nepoznám. Slyšíš mě? Ty jsi hluchý nebo blbej? To fakt funguje.
Já nevím asi jo. Zkusíme to. Ne! Počkej mě, ham. Tak jsem si ještě dal double kill, jsem si dal. Hele, tak. Přestaň! Ne, tak tady v tom není baterka, tak to nefunguje. To je škoda. Pane bože, lidi, tohle je za trest. S ním to je za trest normálně. Já jsem rád, něco ta tě sežere. Není toto je že... Já nechci, jsem ještě mladý, je mi jenom 178 let. Prdele, jsem při ti veliké. Dej ty peníze, ne ty dolary. Spojení, dělejte židé! Do prdele, dělejte spojení. Přestaň se smát jako kreten, kdo to má poslouchat. Já ho zabiju jednoho dne. Dělej. Už jsem se spojil. Kurva, tak jsem se nespojil. Teď jsem se spojil, ty čokle, pojď sem. Tak to bylo vtipný tohle. Pojď sem, čokle. Jaká to je minuta? A ten čokle se vrátí. Máš to, že se smáte kreten. Je to s ním kreten. Co s něj je on? No a jsem Briti. No a jsem? No tak já jsem měl pro tady to video, by to mělo být všechno. Pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud se vám video nelíbilo, nevidíte, že tam nevidíte stane, nebo pokud se vám video líbilo hodně, napište nám. A jestli se líbí, aby tady byl znovu Alex, tak mi taky napište. Tak čus, ale já jsem tady, i když jste mi napsali, No. ale rád jsem zase budu. Tak čus. Tak čau, Gnago, čus.